Okay, co víc, vole, to není v penězích, to je v nás, valíme, valíme! Pojďme, jsme jako kráva, Cibory, valíme dál!
Vedoucí! Tak, tak. Dobré. Výborné. Tondo, super točení. Počkej, promiň. Vyfodil. Dobrý. Máme to v pořádku? Děkujem. Náskle. Tvoje oči ledoký, srdce je cí, sám a sám. A tíhej úsy nespatíš, na ústa příš, oči oslepnou, ať do smrti seš sám. A to ti stačí už to dávole. Tak co povíš dnešnímu výkonu ty takhle v autobuse? Tady jsme zodpovědný výkon. Kluci tu odbojovali a opět jsme ve hře a budeme šlapat panovským veřidičí do konce na patru. Díky. Asistent Robert Pištěk nám řekne, jak on by dneska zhodnotil utkání. Zhodnotím velmi krátce. Venkovní tři body, což asi by to tak být nemělo, ale sami dobře víme, že když jedeme ven, tak prostě se nám hraje lépe. Ty body zvenku vozíme, takže jsme rádi, že i po Opavě to dopadlo. Výsledek vidíte sami 4-1, zas ale nemyslím si, že ten výkon byl úplně takový, jo, že ten rozdíl, že by to mohlo něčemu takhle napovídat, ale myslím si, že ten výkon zas úplně 100% prostě nebyl a soupeř nás zase hodně potrápil. Pořád je to zlepšovat. Přesně tak, stále je co vylepšovat. Jo. Ale tři body z Opavy, Opava kvalitní mužstvo, takže určitě se spokojí.